Vítám a zdravím všechny vodnáře u výkladu na měsíc červen. Vítám ženy i muže, výklad je pro ženy i muže a pojďme se podívat na váš červnový příběh. Ráda bych vám poděkovala za lajky, komentáře, sledování a pojďme na to. Takže jaký bude váš příběh? Tak už tady máme dominující kartu ďábla, takže se na to hned zeptáme dál. Je tady v okolí je poměrně taková i pružná energie, ale zeptáme se na toho ďábla teda, co nám tím ta karta chce říct. Rytíř pohárů. Točený svět. Otočený mák. Já mám z toho takový pocit z toho ďábla. Je to nějaká energie, ve které se stále takzvaně motáte, kterou nejste, která se opakuje. Mám z toho možná pocit trošku i tady s tou kartou otočená. Šestka hůlek. Na jedné straně je šestka hůlek, na druhé osmička hůlek. To je krásná změna, ale mezi tím se cosi motá stále dokola. Jako kdyby se vám nepodařilo začít se odpoutat od něčeho nezdravého v oblasti lásky a nedařilo se vám prostě znovu začít. Já ještě zkusím, teď mi vypadla karta, dát jednu kartu nad toho ďábla, ano, král pentaklů. Je to taková energie, cítím z toho takovou rozdvojenost, kdy vlastně žádná z těch energií, která tady je, není vlastně vaše jediná tady, kde by se dalo říct, že se ukrývá něco, co patří vám, je ten mák, ale je v otočené pozici. Jako kdybyste se motali střídavě v nějaké citové labilitě, pak zase v nestabilitě. Dáme si tam tady ještě jednu kartu nahoru. Ano, šestka mečů. Tak, tady už máme vaši energii. Šestka mečů. Je to taková dobrá energie, ta šestka mečů, vlastně se posouvat tím životem dál i s tím, co vám ten život přináší, prostě změny situací, změny nálad, ale ta vaše lodička prostě se točí v kruhu, to je ten ďábel, to je ten otočený svět. Vy nemůžete, mám pocit, jako kdybyste nemohli nalézt ten váš cíl, ten váš směr a neustále se točíte v takovém kruhu stále dokola a nemůžete nalézt sami sebe. Tak bych to řekla. Sami sebe. Ano, Ace of Pentacles. Jako kdybyste opravdu Ace of Pentacles měli možnost nového začátku, i s tou kartou šestka mečů prostě naložili ty své problémy, momentálně nestabilitu, řekli si fajn, tak jedeme dál, je tady krásná energie, trojka pohárů, osmička hůlek, ale pak se to zase, když zafouká prostě vítr, trošičku mi to připadá, ano, jak když prostě zafouká vítr, tak ta loďka se zase strhne a vrací se tady do jiné energie, do energie takové citové nevyrovnanosti, lability, kdy vy čekáte možná na lásku, ale mezi tím zase se tady potácíte v takové nic neříkající energii, to je ten otočený mák. Je to trošku taková i manipulativní energie, já se na toho máka teda zeptám.
královna mečů, ano. Otočená osmička mečů a král hůlek. Tak už to tady vidíme. Je to takový začarovaný kruh, řekla bych, který se týká vztahu. Opravdu ve vztazích, kdy nemůžete nalézt ten správný vítr do vašich plachet, protože nějakým způsobem to, co máte při ruce, tak nevyužíváte nějakým zdravým způsobem. Řekla bych, že trošku možná manipulujete. Už to tady vidíme, ten otočený mák, ďábel. A vlastně to, co tady vytváříte, kdy se snažíte nabídnout někomu pohár, možná, že být tím rytířem na bílém koni, může to být i žena. Jo, opravdu přijet jako někdo, kdo je tady pro vás jako ten, kdo nabízí lásku, přijímá lásku, ale všechno je to takové nezralé, trošičku manipulativní a výsledek je ten, že tady prostě stojíte v osmičce mečů v těžké blokaci a dalo by se říct, že ten váš vztah stojí v blokaci. Na jedné straně je královna mečů, na druhé straně je král hulek. Já si tomu tady ještě teda doložím. Ano, otočený vůz. Přesně tak. Je to jedno, jestli jste ve vztazích nebo single. Je tady prostě taková ta vaše touha jet dál, mít před sebou nějaký cíl. Ten cíl je nabídnout někomu pohár, být připravený na lásku, aktivně tam nějak jaksi vstupovat, být v kontaktu s lidmi, se kterými mi je dobře komunikovat, ale celé se to jakoby zase úplně otočí a vrátíte se do takové energie, dalo by se říct, že to, co všechno děláte, je taková jakoby vaše trošku hra, manipulace. A ono vás to vlastně nikam nepovede. Jo? Ta lodička, kterou vy se snažíte jakoby kormidlovat, tak vlastně nemá před sebou ten pevný bod, nemá před sebou ten cíl, který byste mohli konkrétně pomenovat, aby tak jakoby lavírujete s cílem být v této energii těch pohárů. Na spodku balíčku je věž, ano. Věž, devítka pohárů, devítka hůlek. Já k tomu asi ještě tady doložím dalšími kartami. Je tady prostě uprostřed nahoře ten ďábel, jo, je to... cítím s tou kartou otočený mák, ten otočený svět, taková prostě něco děláte pořád dokola, něco trošku manipulativně si tam dirigujete, něco kouzlíte trošku, aby tak jako se ta situace přizpůsobila vám, protože vy teď chcete být v této pozici. Ale vlastně celé vás to zablokuje. Kdo nějakým způsobem se dostane do svojí energie, budou ženy. Pardon. Je tady královna mečů. Muži tady prostě zkouší možné, nemožné, zkouší nějakým způsobem být tím králem, který vytváří vztahy, lásku, ale taky to není ten váš styl, ta vaše energie. Hmm.
Nicméně tady z toho zablokování bych řekla, vyjdete oba dva nějakým způsobem fajn. Já tady doplním kartu otočená čtyřka pentaklů. Na stranu muže je síla, ano. Vy tady prostě, jak jsem říkala, tou manipulací, tou trošičku si ohýbání té reality, tak aby to vyhovovalo vám, aby vy jste byli tím princem na bílém koni, tou princeznou, králem, královnou. Čili vy se snažíte si přizpůsobit tu cestu tomu, co, po čem teď toužíte. Jo? Vy toužíte opravdu nabídnout ten pohár, ale děláte to stylem, který není přímý, který není logický. Je to taková ta manipulativní cesta, která vás zablokuje a nějakým způsobem se z té blokace ale dostanete. Ženy se dostanou opravdu s tou svojí energií, prostě udělají si logickou analýzu, co je a co není dobré a zjistí, že vlastně se točí v nějakém kruhu, hodí je to do nestability, ale muži tady, muže vnímám, že nějakým způsobem se z toho vysekají. Jo. Je tady král hulek a je drak tady vedle síla. Na spodku balíčku je otočená dvojka hůlek, král mečů. Ano, ano, je tady, už tady máme i tu energii pro muže. Trojka pohárů znova. Ženy se z toho dostanou opravdu chladnou hlavou a hodí je to do takové nestability. Muži tak nějak, bych řekla, se s tím poperou prostě, se s tím poperou, vezmou to jakoby výzvu a jako boj, prostě jako boj a vypadá to, že si budou vidět rady. Já se tady ještě přeci jenom k těm kartám, tady doplníme další, tady pod tu královnu mečů. Ano, tak to je hezká karta, koště. A rakev od muže, ano. Vlastně celá ta situace, jak jsem se jí snažila popsat, trošku možná těžkopádně, kdy si ohýbáte tu realitu tak, aby to vám vyhovovalo, manipulujete, protože máte teď představu, že potřebujete být v té pozici člověka, který nabízí pohár, tak vám to tady naseká spoustu těch mečů kolem vás a jak jsem říkala, ten, kdo se s tím popasuje, s tou vaší energií, budou ženy, které opravdu vymetou tu energii, která tady je, nebo si uvědomí, že to, jak se chovají, vlastně není jim vlastní, že tak trošku vytvářejí takové navenek takové tanečky, ale uvnitř vlastně si vytváříte spoustu problémů, které neřešíte, ale ty ženy se k tomu postaví čelem a byť je to hodí do takové trošku nestability, tak si dalo by si říct, udělej pořádek v tom svém životě a muži taky. Tak jak jsem říkala, že muži tady budou mít sílu se s tím poprát, tak muži, myslím si, že zvítězí a že uzavřou tady tu kapitolu, kdy jste si možná hráli na někoho, kým jakoby nejste, když to takhle řeknu jednoduše. Nebo jste chtěli jste být prostě někým jiným, ale ono vám to nepřineslo vlastně nakonec nic. Takže co vám karty radí? Otočená čtyřka hůlek. Otočené eso hůlek. Ano, smrt. Smrt máme tady, smrt, transformaci, rakev u žen, ta košťata opravdu. Je tady potřeba udělat razantní změnu, jakoby odejet, vidím to i tady, odejet z té energie, která je tady
To jsou ty otočené hůlky, které vám vlastně nic nepřináší. Není to nic produktivního, protože děláte něco, co nejste vy, chováte se jinak, než jste uvnitř, a tím si vytváříte vlastně takové vlastní vězení a karty vám prostě říkají, ukončete to. Ukončete to, opuste to, a ženy si udělají pořádek a muži opravdu tuto etapu uzavřou.